Přátelé, znáte starořeckou báji o Jásonově a Argonautech? Já tu báji nikdy moc nemusel, připadala mi taková rozváčná. ale v té báji se Jáson, hrdina, vypraví do kolchyry pro Zlatý Rouno z Berana Zázračnýho a jedním z úkolů, který musí projít, je, je to, že dostane pitlík dračích zubů a musím osít pole a počkat, co se bude dít. Naštěstí se tam objeví média, což byla kněžka jedna, která se do něj zamilovala a říká mu, hele, z těch dračích zubů vyrostou bojovníci a ty se do tebe pustějí. Ale existuje takový fígl, ty vezmeš šutr, hodíš ho mezi ně, oni se pustí do sebe a až se navzájem pobijou, tak ty, co zbydou, tak, tak prostě dobiješ a, a splníš svůj úkol. A přesně tak se to stalo. Proč to říkám? Uh, tyhle ty staré příběhy totiž v sobě obsahují spoustu moudra, který si myslím, že je užitečný i pro dnešek. Uh, nemáte náhodou pocit, že dneska stačí mezi lidi hodit šutr, aby se mezi sebou pomlátili? Uh, já trochu jo. Stačí v podstatě vytáhnout jakýkoliv téma. Může to být téma třaskavý, od vakcín přes roušky až já nevím kam pod nějakou uh, politiku. Uh, myslím si, že ale byste slušnou hádku vyvolali i fotbalovým zápasem to asi bylo vždycky, nebo tím, jestli je vegetariánství zdravý nebo není. A asi by se našly i jiné věci. Malenko nám uniká, myslím si, jedna věc. My jsme trochu nervózní samozřejmě, abych byl úplně konkrétní, tak jsme vlastně nervózní z toho, co se dneska děje okolo nás, že okolo nás lítá zatracený virus a my si s ním vlastně nevíme rady. Nikdo, ani ti nahoře, ani ti dole, ani ti, co si toho hodně přečetli, ani ti, co si toho málo přečetli, prostě jsme z toho lehce zmatení. A pak stačí, aby prostě mezi nás padnul příslovečný kámen čehokoliv. Prostě to, co zrovna nějaký novinář někde vypíchne a my se do sebe pustíme. Místo toho, abychom se pustili společně do toho viru. S virem se samozřejmě blbě bojuje, protože virus prostě nechytíte mezi prsty. Ale myslím si, že minimálně to, co bychom proto mohli udělat, je to, že bychom si mohli uvědomit, že bychom měli být spolu proti tomu, co nás obklopuje, proti tomu, co nám vadí. A poštol Pavel, abych taky citoval moudrou knihu, tak a poštol Pavel v listu efeským píše jeden verš, že bychom si měli uvědomit, že svůj boj nevedeme proti lidem, ale že ho vedeme proti čertu. Ono to tak tam je napsané malinko jako jinak. Co je zajímavé, píše to z kriminálu, píše to v momentě, kdy ho zradil leckdo, včetně vlastních a vlastně on měl právo se zlobit na všechny okolo sebe a přesto se nezlobil, protože si uvědomoval, že vlastně ten největší problém přichází úplně od někať Já bych si moc přál, kdybychom my jako lidi, jako křesťani, jako bytosti duchovní více či méně, abychom si dali takový úkol a vytvářeli mezi sebou ostrůvky pokoje, aby jsme si prostě společně uvařili kafe, zatelefonovali si, byli spolu, vyšli si na procházku okolo nějaké vody nebo do lesa, aby prostě ten pokoj bylo to, o co budeme usilovat. Protože toho nepokoje je strašně moc. A taky bych si strašně přál, abychom si nevšímali tolik těch šutrů, který okolo nás padají a kolik kterým my se potom hádáme mezi sebou. Tohle je fakt těžký úkol, ale myslím si, že je opravdu důležitý, kor dneska. Tak pán Bůh s váma.